Když se řekne divadlo, většina z nás si představí nějaké drama, ale teď zavládne tady mír. Divadlo Mír nám přišli představit společně s novou sezónou Albert Čuba, herec a majitel a ředitel divadla Mír. Dobré ráno. Dobré ráno. A také ještě pán Kozub, herec a umělecký vedoucí divadla Mír. Dobré ráno. Dobré ráno. Alberte, ale ten příběh, jak jste se vlastně stal majitelem divadla, vy už jste to někde říkal několikrát. Ale... Ano. To je tak hezké, že jste si jel někde z cesty kolem Vítkovic, jste jel a najednou jste si... Tak jak to bylo? Já jsem to jenom tak jako viděl první řádek. Tak nějak podobně to bylo. To bylo v době, kdy já jsem tak nějak byl nastavený na to, že bych tady v Ostravě prostě nějaké divadlo chtěl otevřít, takže jsem tak jako dával pozor, kde nějaké prostory by se mohly objevit a právě tehdy se opravovala Místecká. A já, že obydlím za Frýdkem Místkem, takže vždycky každý den do té Ostravy jsem dojížděl a prostě to bylo tak ucpané, že jsem prostě sjel a nějak jsem se tam domotal do Vítkovic. A teď jsem tam viděl nějakou velkou budovu. Říkám, co to tady je? A tam nápis jako na prodej. Tak jsem tam hned zastavil, hned jsem si to obešel. Pak jsem samozřejmě ex post zjistil, že to je bývalé kino a tak jsem hned tam volal a že tam chci dovnitř a vlezl jsem tam a už jsem byl chycený. Romantický příběh. Opravy dálnic a silnic jsou někdy. Ano, vlastně já bych tímto chtěl poděkovat vlastně ředitelství silnic a dálnic, že tak dlouho opravovalo Místeckou, až jsem to začal. Až jste se stal majitelem divadla. Ano, ano. Měl jste prostor a teď jste si řekl, že potřebujete herce, nebo že to bude stadion a takzvaně, že tam budou akorát hostovat? Ne, já určitě jsem chtěl jako vlastní produkci. Určitě jsem do toho šel s tím, že budeme produkovat vlastní představení a vlastní inscenace. A to, že tam budeme vozit i, nebo v uvozovkách vozit i hostující divadla a hostující soubory, to bylo vždycky bráno jako doplněk, ale hlavní činnost je ta produkce. Více asi k tomu řekne i umělecký šéf z divadla. Ano. Štěpáne, co to obnáší být uměleckým šéfem, konkrétně toho divadla Mír? Tak v tomhle případě to hlavně obnáší jako naladit se na podobnou notu jako Albert. Někdy trošku jako složitý a člověk musí jako se s ním naučit jako mluvit, tak to je to první. No a v druhé řadě asi mít nějak jako zmapovaný ten divadelní prostor tady ostravský, vědět, jací lidi tady jsou, co dělají, co umí a vytvářet nějaké podhoubí pro tu práci naši, no, kterou chceme dělat. Vy máte stálý soubor, jak to je s těmi herci? Nemáme. Je to takhle jako trošku složitější, protože vlastně stálý soubor funguje opravdu v těch klasických repertoárových divadel, kde ten herec je vlastně zaměstnanec, má normální pracovně právní vztah jakoby s tím divadlem. A pak se stane, že ten herec občas třeba hostuje v jiném divadle, kde už hostuje takzvaně na smlouvu. A my jsme vlastně tak někde napůl. To znamená, my s našimi herci jsme vlastně tři, když to tak řeknu. Nemáme pracovně právní vztah, ale vždycky na každou inscenaci, na každé představení se uzavírá zvlášť smlouva. Ale tím, že těch představení postupně přibývá, tak vlastně jim to vyskládá fakticky za to takovou částku, že to jako kdyby vlastně... Takhle, soubor to je, ano, ale nejsou to zaměstnanci. Nejsou to zaměstnanci. Jo. A ten začátek divadelní sezony, dle vašeho názoru, jaký je? Jsou to ty divadelní kusy klasické, které naláká většinu diváků, nebo jsou to nějaké specifické divadelní představení pro určitou část publika? No, tak já si myslím, že my se snažíme teda především o to, nebo respektive my děláme vlastně komedie, nebo momentálně se soustředíme na komediální žánr na divadle a asi směrodatné a určující pro nás je vždycky to, aby herec jako tvůrce, jako interpret měl co hrát takzvaně, aby ho ta práce bavila, aby měl chuť to dělat. A tím si tak jako možná myslíme, že by to mohlo bavit i toho diváka. Přesně tak, no. Takže tam nemáte ty velké scény, kde řada herců jenom přijde, zamává nebo tak jako pokyne a zase odejde? No, to nejde v podstatě. My jsme samozřejmě limitováni i penězi. To je vlastně jako dost podstatný fakt, protože jsme soukromé divadlo a nemůžeme si dovolit v podstatě opravdu jakoby velké obsazení, velké davové scény, ale je to tak v pořádku, no to není vlastně ani naše, jako řeknu, společenská poptávka, jo, to dělají prostě repertoárová veliká divadla, no, typu Národní, Moravskoslezské, kde je vlastně ta poptávka po těchto
po těchto typech inscenací vlastně je a je to tak správně, ale my si samozřejmě z ekonomického hlediska nemůžeme dovolit prostě 12 herců v obsazení. Ale má to potom výhodu, že když ten člověk tam opravdu hraje, tak se ukáže tomu to publiku, ano. Má co hrát, stříká z něj ten pot, všechno to, co diváci tak. Chceme a ano, takhle. Ano. To nám dává. Mimochodem, Alberte, taky hrajete? Taky, ano. Tak to je správný přístup. Ano. Takže necháme si vás tady a samozřejmě se podíváme i na to, které hry, co máte na repertoáru a koho třeba přivítáte jako hosty. Ano. A po 8. hodině toho bude, po 7. hodině toho samozřejmě bude daleko víc. Ale aby těch herců nebylo málo, tak těšte se, protože po 7. hodině přijde herečka Jana Bernášková, kterou znáte i mimo jiné ze seriálu České televize Vyprávěj. V kuchyni máme zelí, kvašené kurky, děláme jídla z nakládaných surovin, tedy konkrétně David Valíček. No a musíme chodit na preventivní prohlídky, to už jsme se dozvěděli od praktické lékařky. Další informace vám paní doktorka prozradí po 7. hodině. Třeba také řekneme, co teď letí, jaký virus teď létá. Počasí a zprávy právě teď. Hezké ráno. Albert Čuba, Štěpán Kozub nás přišli pozvat do divadla Mír. Máme je tady in natura, tady je máme tady zaznamenané. Co to je za inscenaci? Tam vypadá to dost podivně. Ano, pane. Kdo je pan Schmidt, se to jmenuje? A kdo je pan Schmidt? No, on tam právě není. Tam není. Možná. Kdo jste tedy vy? Já jsem ten v té jakoby oranžové košili. Ale on si říká, on si tam ta postava si říká pan Belier, jo? Pan ale Belier. Všichni ostatní mu říkají pane Schmidt, tak on je z toho takový zmatený. A ten pes se jmenuje Schnell. A to vedle je Magda Tkačíková? Ano, to je Magda. Která hraje bez ručů. Je to komedie? Je to komedie, no. Vy hrajete jenom komedie? Zatím jenom komedie. Hmm. Jo. A kdy přišlo na vás to herectví? Už dětství, Štěpáne? No, já nevím. Já si myslím, že jsem asi nemohl dělat jako nic jiného. Já jsem se moc dobře naučil, takže mě nešla matematika, chemie ani fyzika. A byl jsem takový, no, takové živé dítě, takže asi to herectví. Až pak jsem zjistil, co to vlastně obnáší a teď už to vlastně zase moc dělat nechci, ale už vlastně nemám na výběr. Já jsem chtěl říct, mluvila paní doktorka, tak Albert už má po 30 a ještě neměl lipidové spektrum, jo, kontrolu. A pozor. Ne, ale on špatně rozuměl. Samozřejmě paní doktorka mluvila o libidu, jako to je lipidové spektrum. Tak to taky jsou nemá. To je hezký start komedie. Vy jste na ty komedie. Jo. Kolik jich máte na repertoáru? Pět. Teď zkoušíme šestou komedii. Co zkoušíte? Jmenuje se to Ráno potom. Je to o tom, co se stane ráno potom. A je to taková opravdu bláznivá crazy komedie. Takže pořád ležíte v posteli? Jo. Ono ta postel je takovým ústředním tématem jako docela velkého množství našich představení. A tak v té posteli se toho děje hodně. Tak. Jo, a to je přesně takový ten moment, kdy herci si říkají, a teď bych měl zhubnout, teď bych měl zapracovat na postavě. Tak samozřejmě. Když se tady tomu tématu nevyhýbáte, tak ano, cvičíte? No, musel jsem, protože jsem tam tak jako, hlavně z počátku v té hře jsem takový jako spoře oděný. Tak musel jsem zapracovat, no. On je vlastně nahatý, jakoby. No tak díky, že jsi to řekl. tak myslím, jo. Že byste vzbudili vlnu zájmu. Jo, no, musel jsem, no, jako pupíček už mi začal růst a takhle, tak jsem musel se začít omezovat. Není nic vidět, samozřejmě, Albert. No teď už ne, ale ještě před půl rokem to bylo hrozné. To bylo, a ty tady ta vepřová panenka, no, takhle po ránu. To se blíží. A bude hůř, už budeme servírovat za chvíli, takže. Ale ještě k vám, Alberte, vy jste tedy majitel divadla, jsme popisovali ten příběh, jak jste se stal majitelem, ale to herectví chtělo jít na vedlejší kolej, v tu chvíli jste si říkal, že už budete spíš řešit tady to principálství. Bylo to takové trošku, jako racionálně jsem si to musel uvědomit, že jakoby rozjet divadlo tohoto typu asi bude vyžadovat poměrně hodně energie a různých jako organizačních věcí. No a kdybych jako v tu chvíli ještě jakoby zkoušel třeba nějakou novou hru, tak už by to prostě časově nešlo zvládnout, takže jsem si tak nějak jako naordinoval, že minimálně zpočátku příliš jako herecky do toho vstupovat nebudu, ale moc dlouho mi to nevydrželo. Tak někteří herci si právě udělají divadlo proto, aby si konečně zahráli, takže u vás to nebyl ten důvod. Ne, to ne. Já jsem hrál i předtím. A jste i učil? Učíte? Jo. Já jsem i pedagog na Ostravské konzervatoři. Učím takový specifický obor, který se jmenuje jevištní pohyb. Učil jsem i tady Štěpána. Učil jsem ho dobře, protože díky tomu vlastně je to tak skvělý, mladý, talentovaný a oceňovaný herec. Teď prosíme druhou stranu. Vlastně jako Albert má v podstatě pravdu. Nás bylo v ročníku 10.
a dal mi z jevištního pohybu dvojku. Mně a mojemu spolužákovi dyslektikovi, takže vlastně... To jsou jevištním pohybu, to jsou takové ty etýdy, jak se otevírají imaginární dveře a přesně. Podobně. Jo, ale Brna třeba učil jako jevištní pláč, to jsem se s tím v životě nesetkal. Pláč? Pláč. Ano, jevištní pláč. A je možná něco ukázat teď? Tak ty jsi pedagog, tak... To jsme nechtěli teda, no? Ne, jakým způsobem tak učíte Alberte, tady? No samozřejmě, já jsem říkal, musíte se postavit zády k divákům, já si asi ano. Takhle zády a prostě jenom takhle třepat rameny. Jo, no. Celé. A vlastně člověk se může smát, ale vlastně ono to vypadá, jak kdybych teď prostě plakal, ale vlastně se směju. Z toho jste dostal dvojku. Z toho dostal dvojku, protože nebyl schopný, on pořád chtěl doopravdy plakat. A já mu říkám, ne, co děláš, nemusíš prožívat, jenom třepej rameny. A jak se dělají ty slzy, ale potom na tom jevišti? To jako, no, tam to nezahrajete, tam musíte si brečet, ne? Když už to je čelem divákům. No, na to jsou fígle, však ty jsi, že jo, tady v seriálu České televize plakal. Plakal jsem. Ano, plakal ano. Jsem. A jak se to dělá, Štěpáne? No, to záleží, no. Tak, no, prozraď. Tak... Cibule pod očima? No, jsou takové jako vlastně na to jako speciální takové jako kapky vlastně. No. A nebo třeba poprosíte kolegu, já jsem to točil s Ondrou Vetchým tehdy, tak kdybych jako tehdy měl tu odvahu, tak bych mu třeba řekl, on je takový jakoby statný, třeba jestli bych ho nemohl na chvilku vedle, že by mě trošku jako proplesknul a to, no. Ale na kolegu může dupnout na palec třeba kolega a ono to potom... Tak takhle se to dělá. Třeba. Jenom připomeňme, co to bylo za scénu. To byly Případy prvního oddělení. To byl díl Sudánský student, se to jmenovalo. Jo. Bylo tak. To o rasistické vraždě. Takže tam o to si vás třeba, nebo kromě jiného, mohou diváci pamatovat. Jenom řekněme, kdy bude ta premiéra toho, co teď zkoušíte, jak jste kvůli tomu cvičil? Teď v sobotu. Ano. Teď v sobotu. Teď v sobotu, ano. 6. Teď je středa, abychom diváky nemystifikovali ještě ano. Do víkendu, bohužel daleko. 7 hodin 30 minut, počasí, hezké ráno. Moravského divadla Mír, kde už jsme slyšeli, že se chystá další premiéra a že hlavně se zaměřují tedy na komedie. Pojďme teď ale k tomu, kdo u vás hostuje. Vy si vybíráte, nebo kdo chce, tak ten může. Je to jako různé. Jo. My samozřejmě my jsme do toho išli s tím, aby si vlastně herci, pokud si najdou text, který se jim líbí a který je nějakým způsobem zaujme a přijdou s tím a položí ho na stůl, tak samozřejmě po nějakém zvážení, jestli do toho jít nebo nejít, tak většinou do toho zkusíme jít, pokud je to zajímavý text za dobrá komedie. A potom samozřejmě ten zbytek toho obsazení oslovíme ostravské herce. A pokud ten čas vyjde, pokud se to podaří skloubit s ostatními divadly, tak se do toho dáme. Jste se teď bavili mezi sebou, tak předpokládám, že už nějaká hostovačka bude i v udání. Jo, ale my jsme se asi rok, že, nebo půl roku zpátky potkali v Praze, tak jsme si říkali, jo, jako jestli to někdy půjde, tak třeba jednou. Až děti vyrostou. No, samozřejmě. No, ale pánové, s Janou jsme to probírali, že odešla do Prahy, tam je přece jenom větší možnost se uplatnit v divadlech. Štěpáne, Alberte, zůstanete tady v Ostravě. Proč třeba nejste v Praze tady s tímto projektem nebo s tím nápadem? Tak já začnu. Já si myslím, že otevřít soukromé divadlo v Praze už by pro mě bylo úplně nereálné. Tam už samozřejmě divadla jsou, tam je úplně jiný trh a je to úplně jiná planeta. Jo. Prostě ta Praha je v rámci té České republiky opravdu někde úplně jinde. A právě v Ostravě to mělo smysl. Jako nikde jinde možná, než právě v té Ostravě, možná v Brně třeba, ale v té Ostravě žádné soukromé divadlo, které by takhle začínalo z nuly, nepočítám-li divadlo Petra Bezruče, které taky fakticky je SRO, ale získalo velikánský grant, jako x milionový z města, tak vlastně tady žádné takové divadlo nebylo a viděl jsem tady tu možnost, protože na to množství obyvatel v rámci ostravské aglomerace vlastně těch divadel ten není tolik a ta možnost tady byla, takže právě v Ostravě. Myslím si, že v Praze bych do toho vůbec nešel. A Štěpáne, vaše odpověď, protože vy už jste hrál s Vetchým, už jste byl v těch seriálech. No, já, tak těch důvodů je asi trošku víc. Já jsem právě v určité fázi jako stál právě před tím rozhodnutím, jestli teda, když jsem opouštěl angažmá tady stále v Ostravě v aréně, tak jsem právě stál před tím, jestli to jít zkusit do Prahy, protože nějaká možnost právě jako se naskytla. Jenomže my už v tu dobu jsme nějak tak s Albertem vlastně jako uvažovali o tom Míru. V podstatě už to jako vlastně i začínalo, už jsme v tom byli. A já jsem se tak nějak teda jako vlastně rozhodl, že bych tady chtěl zůstat a že mě asi bude možná bavit trošku víc, než přijít takzvaně už do hotového, spíš začít něco jako budovat od začátku, že mě to vlastně asi jako baví víc, jsem zjistil. Nelitujete? Vůbec ne. A ta komedie, to je takový základ. Vy jste říkali, že tím tak nějak začínáte. Kam to chcete dotáhnout dál?
Je to fakt, že ono to byl i ekonomický důvod, protože samozřejmě, když se povede komedie udělat dobře, což není úplně snadné, ale když se to povede, tak potom ten divácký zájem samozřejmě je. A samozřejmě, že máme nějaké umělecké ambice, které jsou třeba i vyšší, než jenom v uvozovkách bavit. Nakolik samozřejmě to považujeme za velmi náročné a na druhou stranu i skvělé. A potřebujeme získat prostředky na to, abychom si zkusili udělat i něco třeba náročnějšího. A vlastně to chystáme, protože je to vlastně věc, o které se ještě moc neví, ale vlastně v březnu zkusíme i něco, co je i v rámci České republiky velmi specifické, protože chceme zkusit seriálovou tvorbu v rámci činoherní divadelní produkce. To je možná trošku zavádějící název, ta seriálová tvorba, ale je to, možná diváci znají třeba v muzikálech. Je to velmi časté, kdy se vlastně nastuduje muzikál a potom to divadlo to hraje třeba měsíc v kuse prakticky každý den. Ale v rámci činoherní produkce je to velmi specifické a my to tady v Ostravě chceme zkusit. A vlastně v březnu bychom měli vyjít s hrou, která se vlastně bude hrát prakticky každý den. Takže je to vlastně taková úplná jakoby novinka. Je to vlastně víte, jaké je tam riziko, co se stává u těch muzikálů? No jasně, počítáme s tím taky trošku. Že vypadnou porty. Ne, tak spíš, že když jdete prostě hrát to stejné představení po 25. v jednom měsíci a máme teprve 13., tak už máte pocit, že toho je hodně. Jo, samozřejmě se s tím nějakým způsobem počítá, ale je to určitě jakoby věc, která je taková nová, je to věc, která se asi tady ještě moc neskoušela v rámci té činohry, tak já myslím, že všichni zúčastnění do toho s tím půjdou a bude to spíš naopak, bude to vlastně i pro nějaký si test, vlastně, jestli to vlastně funguje nebo ne. To máte rádi výzvy a držíme vám palce. Děkujeme. Takže odpovídání o kultuře se podíváme na ty utopence, protože o nich je tady teď řeč delší dobu.